To, že tady nějaké historické zdivo, jeho zbytky budou, jsme viděli od začátku. S tím se do toho projektu šlo. Samozřejmě, protože po Hradci Králové se toho našlo mnoho, víceméně už jakoby v torzách zdiv, nebylo to nějak zajímavé, tak se předpokládalo, že nám bude umožněno to vlastně odtěžit a vybudovat tam to podlaží. Jelikož to zdivo se zachovalo ve velmi pěkném stavu, muselo dojít k rozhodnutí vlastně ho zachovat a upravit projekt parkovacího domu. Ono se to odhadlo vlastně v rámci běžného archeologického průzkumu, který každá firma, která něco chce stavět, musí udělat. To znamená, že se to odhalilo, archeologové si to nafotili, naskenovali, pořídili veškerou dokumentaci, aby se mohlo. A současně u toho probíhaly jednání o tom, co s tím udělat. My jsme samozřejmě šli tomu naproti, úplně ve 100%, že jsme samozřejmě pro to zachovat, pro budoucí generace. A chtěli jsme samozřejmě po archeologích, aby si řekli, jakým způsobem to zachování má provádět, čím se to zdivo má přikrýt, aby prostě nedocházelo k jeho erozi a tak dále. A logicky pro tu stavbu jako takovou muselo dojít k zavežení toho prostoru, protože jinak bychom nemohli pilotovat vlastně ty pilotovací tyče. Co vidíme dneska současně na stavbě, už jsou jakoby piloty 12-metrové, na kterých vlastně stojí ten parkovací dům, nebo bude stát ten parkovací dům. Ty se vyhly tomu zdivu, to znamená, to zdivo je tam zachováno v původním poloze a tak dále, nesměli jsme se ho dotknout, to byla podmínka. A v současné době se řeší, že by se jednou do budoucna to zdivo mohlo znova odkrýt, aby se dalo ukázat návštěvníkům. Předpokládaný dokončení parkovacího domu předpokládáme v červnu 2019. Podle v zásadě původních, počítali jsme v květnu i dřív, že by to bylo, takže ten měsíc, dva je tam jakoby zpoždění. A samozřejmě nevíme, jaká bude zima, tak dále, může se to ještě posunout jinam, ale snažíme se pro to udělat maximum.